Tak, zdravím se, zdravím, vítám se, zdravím všechny a chci říct si, přátelé, je velikonoční čas, jestli se nemýlím, je 29. března a prožíváme duchovní, řekněme, časy. Nicméně já si musím udělat kvůli úřadům a kvůli tomu, že je tady dneska vítr, i v údolí je vítr, je tady vidět, že se mele všechno. Jo. A je to velice nebezpečné, protože ty stromy tady jsou popadány a na nemovitosti padají a tady vidíte opřený strom o strom s uraženou špičkou a kdyby to nezachytl ten strom, tak to šlo na chlíf, jo. Tenhle ten smrk taky, ten se kolíbá špatně ukotven tamhle někde těsně nad tím, kde je vyvrácený. Další smrk, jo. Prostě je to tady v totálně neutěšeným stavu, takže si to zdokumentuju, protože opravdu padají tady stromy každý den, hele, každý den tady padají stromy. Tohle může být i dokumentačka pro úřady, jo, že i v tomhle údolí, když je to správný směr, tak tady bývá veliký vítr a veliká vichřice. A je to tady nebezpečný právě pro ty vysoký stromy, které jsou prostě blízko cest, blízko nemovitostí a tak dále, který padají jako na drátku, jo. Tam je taky spadený, tady vejš to ani nemluvím, tady vlastně teď se bavíme o místech, kde byli minulý rok, tady byli lanovkáři, který to tady vybílili. A máte to za rok je to zase vyvráceno všechno, jo. O těch jasanech, který mají nemoc, nemluvě, protože ty jsou nejvíc nebezpečný, protože to vám ukážu, že oni padají i zelení. Normálně jsou v zeleném stavu a mají uhnilé kořeny. To si ukážeme tamhle na tom mým bývalým náhonu, že prostě tam padají, co jsem tady, já nevím, jestli to mám koupeno 2 roky, tu nemovitost, tak tady spadlo několik stromů už samovolně prostě směrem k té nemovitosti. To znamená obrovsky nebezpečné, jo? Prostě pokud je strom nemocný nebo je ohrožující, měl být pryč a zavčasu a může z toho být topení, protože topení stálo 3-4 tisíce kubík dole ve městě a důchodci chudáci málem mrzli a neměli peníze na to. A tady všude se válí stromy. Všude prostě, jo. A to se díváme na vyklízenou část, která tady minulý rok byla vyklízená, jo. Pozor. Jsou tady místa, která, nebo jsou tady hektary a hektary, které jsou totálně úplně nevyklízené roky. To dřevo hníje. Nejenom, že se množí kůrovec a nemoce, ale pak se nedivím, že je obrovsky drahé to palivové dřevo, když hníje v lesích, že? Tak, tady samozřejmě mě spadla větev taky, se ulomila, aby je zdravá, živá. Jo, nic suchýho, tady normálně má napěť na to, má normálně poupata, ale prostě spadla větrem tady taky, urazila se, to už je asi 2 měsíce aspoň, jo, takže prostě takhle to tady je, že i tady, teď to slyšíte a vidíte ji, jak se melou stromy. Že i tady v tom údolí, pokud je vítr po směru do údolí, ať už z jedné nebo z druhé strany, tak je tady normálně vichřice a dokáže způsobit kalamitu. Tady jsou obrovsky nebezpeční. Tady jsou obrovsky nebezpeční jasany, které jsou nahnutý právě nad mlýn. Jo? Tak. Si ještě ukážeme, tady se ukážeme, jak padají stromy, to jsou ty popadané stromy, vidíte pařez, podíváme se na to a uvidíte, že to nemá vůbec kořeny, jo, to je ten zaneřáděný náhon, bývalý, podívejte, úplně uhnělý kořeny, tady už máme nějakou první ploštici ruměnici. Jo? No a tady je pokácený lidskou rukou strom.
což je nádherná jedle, to tady je rok pokácený a to jsem urgoval i policii, nikdo se mě neozval, nikdo to neodklízí. Urgoval jsem i ty, i úřady vojenské lesy a tak dále, což jsou majitelem toho pozemku už. Mně to končí tady někde kousíček už tady, jenom kraj. A je to katastrofa, že taková nádherná zdravá jedle byla pokácena a ani nikdo není schopen odvést, ani policie to neřeší nic, jo? Katastrofa prostě. Já vlastně čekám tady, jestli si můžu udělat plot, protože oni se k ní nedostanou, jo? Chataři ty tady nejsou schopní přes obecní pozemky je pustit, což mě připadá úplně na palici, to prostě samozřejmě příroda především. A obecní, do obecních pozemků jim nic není. Tady bych měli fungovat úřady normálně spolu. Jo, tohle jsou všechno vlastně říct popadaný stromy, které tady padají vlivem toho větru a hlavně nemají kořeny. Co se týče toho, teď je to tady docela nebezpečný, protože se to naklání, ty smrky a tak dále. Jo, to bych apeloval i zpětně ještě na to, jak jsem kátil ten modřín, jo, aby si tady uvědomili lidi, že tady zemřela ta holčička pádem stromu nedaleko. Teď se tam můžeme jít podívat a pod přístřeškem sedí plno lidí. Jo. A ten modřín byl přímo nad nimi. A další aspekty, nebudu to opakovat, bylo tam 5 aspektů z 6. Jo, byl poschlý, měl poničený kmen a byl na dráty, byl v nebezpečném pásmu nebo ochranném pásmu drátu, protože jsou tam dráty. Větve mě tam sahal a byl jo, to jsou ty nahnutý obrovský jasany, které by zasahly na mlýn. Jo. Tak chci říct, že zasahoval teda do napětí drátů ochranného, byl nad nemovitostmi poškozený a padaly z něj obrovské suky, protože už posychal, tak některé suchy už byly prostě úplně pryč. Obrovské suky z něj padaly a byl teda nad cestou, nad nemovitostmi, na zahrádkami, nad přístřežkem pro turisty, nad cestou pro turisty. Na těch kamenech se dávalo, říkal jsem to několikrát, taky 30 dětí a se dává. No, takže prostě, jestli někdo je normální a rozumný, zejména když tady zemřela holčička pádem stromu, a pouští sem ty turisty, tak by měl kolem těch cest, kolem nemovitostí na to dbát a neriskovat zbytečně úmrtí a smrt. Zejména když tady teda leží stromy ladem, hnijou a nikdo je ani nezužitkuje, nedá je prostě do nějaké dřevovýroby nebo aspoň na palivo, protože to je všechno schnilý kompletně, že jo, když se o to nikdo nepostará. Za rok už, co za rok, v létě, když je to v kůře, tak je to za 14 dní zapařený. Jo. Tamhle dál taky, tady kolem toho rybníčku samozřejmě se toho nikdo taky nestará, tamhle prostě z těch nějakých těch bývalých hrází, taky jsou nahnutý stromy, padají. Tady byly popadaný stromy taky. To jsme na mým pozemku teď. Já jsem vlastně to vyhrnoval ze svého pozemku a ještě bych to potřeboval vyhrnout. O bordelu ani nemluvím, že kam člověk hrábne, tak prostě se vyhrnou flašky zahrabaný po minulých majitelích. Jo, tak tady to vidíte prostě, že i když má tady snahu, mají snahu lidi krást dřevo, což je celkem pochopitelné. U těch chatařů je to normální, to je taková sorta, tak chci říci a osočovat druhé, jo, to jim jde. Ale chci říci, že by se postarali o to, co tady leží, to se jim nechce, jo, tady je moc velký terén, podívejte. Obrovský jasan vyvrácený zase tady z tohohle opřený o další, no prostě to je džungle. A jak říkám, to se bavíme o místech, které jsou nedávno čištěny lanovkářemi. A i nahoře už leží nový stromy.
popadaný, protože prostě oni moc neumí hospodařit, nemůžu si pomoct, ti lesáci. Protože samozřejmě, když vím, že to někde vyberu, nebo je tam polom, tak prostě ty stromy, i co zůstaly, tak když nechám na tom vydrholci, na těch kopcích, tak to nezvládnou. Jo, prostě tam se musí jakoby udělat bariérová zástěna, musí být větrná a zatím se ty stromy schovají a pokud nejsou schovány a byly zvyklé na nějaké krajáky a takové, které šly pryč, no tak ty stromy jdou jistě pryč. Jo. Nahoře nikoho neohrožují, dobře. Nahoře nikoho neohrožují, maximálně zvěř, ale tady dole ohrožují teda cesty, lidi, děti, jsou tady tábory, opakuji, ohrožují nemovitosti. Já jsem sundával vlastně taky vlastně nahnutý strom s ulomenou větví přes hřeben z této stodoluky, abych ji zachraňoval. No. Jo, což byla vlastně minulost a bylo to teda na mém pozemku, takže jsem si to mohl dovolit. Jo. A tady se setkáváte jenom s příkořím, že prostě hážou jeden vinu na druhého. Inspektor z Olomouce řekne, že paní na to nemá kompetenci. To já vím, že na to paní nemá kompetenci v Hlubočkách, protože jsem měla samozřejmě jít podívat na to, jestli jsou nebezpečné ty stromy nebo ne, když ji na to upozorňuju. A ne mě hrozit pokutou a tak dále. Jo, nebo mě namáčet s panem inspektorem do nějaký habaďůry. Pan inspektor potom pošle dopis, že paní se to nemělo oznamovat, že se to oznamuje na to, aby jí kryl, jo? Aby jí marně, trapně kryl, takže se to oznamuje všechno jako jemu, jo? Příště asi, myslím, bo nevím, co to tam docela za nesmysl. Takže pan inspektor si moc nepromyslel, že paní tady 10-20 let povoluje stromy na černo, teda, jo, kácení a rozhoduje o tom, jo. Ty dokumenty, co mě poslala, to povolení, to je teda černota, ona vlastně není kompetentní. Ano, není kompetentní, protože nepozná nebezpečný strom a nestará se o lokalitu, kde zemřely holčičky, dvě už, jo. Jedna teda tím pádem stromu. Jo, takže takhle bych to já viděl, přátelé, že z těchto těch důvodů, což se bude týkat dalšího videa, že já jsem nucený právě to všechno řešit vejš a jinde, protože tady vůbec je totální bezpráví a hrozí tady prostě likvidace lidí i jo, nebo životu i majetku a není dovolání, jo, není dovolání. Takže tak, já to asi ukončím. Tohle je teda video 29. března 2024 a je to před Vánoci, nebo před Velikonoci, pardon, ale chci říci, že dokumentuju si tady ty stromy, tu zkázu, že tady není schopen, tam jedli krásnou, která byla zdravá, nikdo odvést, uřízlou samozřejmě schválně. Ani policie nejedná, nikdo nejedná, jenom se po člověku vozit, ale to, co mají dělat, nedělají, přátelé. Jo, ožebračit a dostat odsaď člověka, to by jim šlo, ale a nadržovat svým ve zlodějinách, ale něco pořádného dělat, to jsem tady neviděl nikoho. Takže jo, já se loučím a udělám ještě nějaké velikonoční lepší video.